Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia v takto časnou chvíli, ale je to kvůli časovému presu, je lídr kandidátky SPD do Evropského parlamentu, pan doktor Ivan David. Pane doktore, já vás tady u nás ve studiu vítám a přeji vám, ať se vám dnešní pořad dobře provozuje. Dobrý den. Dobrý den, dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Pane doktore, první věc, kterou zajímá naše posluchače a mě taky, říká se, že váš názor by mě zajímal, že v současné době je Evropská unie nereformovatelná. Je to tak, nebo máte jiný názor? Je to všeobecně deklarovaná teďka? Já jsem dostal už vynadáno od odborníků, že se vyjadřuju složitě, ale já to použiju znova, protože myslím, že máme vyspělé posluchače. Takže já bych řekl, že Evropská unie je reformovatelná za podmínek, které skoro jistě nenastanou. To znamená, že je velmi nepravděpodobné, že by mohla být reformována. Předpokládalo by to značnou změnu obsazení Evropského parlamentu, velmi významný tlak významných států na tu reformu, která by tedy prosadila vůli změnit tu základní konfiguraci, která je právě podstatná. A sice na rozdíl od demokratických států Evropská unie nemá zákonodárný parlament, ale parlament, který má právo pouze schvalovat nebo odmítat zákony jinde navržené, což se možná zdá být jaksi nepodstatným rozdílem, protože stejně i u nás většina zákonů jsou vládní návrhy, myslím ty podstatnější zákony, nikoliv nějaké drobné novely. Nicméně vláda přeci jen vychází z demokratických voleb, i když třeba nemusíme být spokojeni s tím, jak je sestavena koalice, tak to má oporu v demokratických volbách. Zatímco v případě Evropské komise, která by jakoby se mohla podobat vládě, nic podobného nenastává. Ti komisaři jsou tam delegováni jaksi z jednotlivých států podle výběru toho, kdo zrovna tedy má největší vliv v zemi. Čili je to už velmi jaksi odvozené od toho veřejného zájmu. V případě naší zástupkyně Věry Jourové, která opakovaně deklaruje, že nezastupuje Českou republiku, ale zájmy Evropské unie. Mělo by být řečeno, čí to vlastně jsou zájmy, protože Evropská unie jaksi není živý organismus, čili zájem může mít jenom živý organismus, kdo to je. Podle mého názoru jsou to zájmy nadnárodních korporací, které stály u zrodu Evropské unie, které tedy prováděly tu hlavní iniciativu. No a proto paní Eva Jourová mimo jiné taky prosazuje, aby byla zavedena cenzura, i když se brání použití toho slova cenzura, zdůrazňuje, že o cenzuru nejde. Nicméně jsem přesvědčen, že se o cenzuru jedná. Ano. Další věc, jak tedy by mohly v případě, že uspějou vlastenecké strany a strany, které by rády reformovaly Evropskou unii, tak jak to nastane, nebo jakým způsobem by mohli potenciální europoslanci SPD plus ta frakce ENF, jakým způsobem by mohli ovlivňovat, myslím v pozitivním slova smyslu, ten chod Evropské unie jako takové a jakým způsobem by mohli korigovat ty nesmyslné návrhy, které do této doby přichází z Evropské komise? No, muselo by být změněno takzvané primární právo, které tedy definuje vztahy jednotlivých orgánů a institucí Evropské unie. Víme, že jsou definovány v poslední době zejména teda Lisabonskou smlouvou. A k tomu by byla tedy potřeba velká síla, protože samozřejmě ti, kteří stojí za
tím současným uspořádáním se budou velmi bránit, protože by to byla snaha připravit je o rozhodující moc. Čili, jak říkám, nestačil by příznivý výsledek voleb těchto nebo příštích, ale znamenalo by to i velmi výraznou vůli jednotlivých států. To znamená, že to poznání, že Evropská unie více problémů přináší, než řeší, pokud nějaké řeší, by se muselo rozšířit a muselo by se stát jaksi obecně zřetelným. Podle posledních výzkumů, oficiálních výzkumů, co jsem viděl, tak to vypadá na 2 europoslance z SPD. Já osobně jsem optimističtější a předpokládám, že tam budou 3 poslanci, a to na úkor ODS. A právě hovořím o ODS se právě proto, že v současné době je ta aféra s tím panem Langem, tím radním z Jesenice, který napsal ten strašlivý článek, kdyby chtěl podřezávat prezidenta Zemana. Jak vnímáte vůbec jako politik, že se takhle někdo mohl vyjádřit, pane doktore? No, já s váma ne tak úplně souhlasím, protože si myslím, že po tom všem, na co jsme byli od strany ODS zvyklí, tedy od jejího vzniku, zejména v 90. letech, ano, to je. Tak ti, kteří stále volí, tak jsou zřejmě, řekl bych, velmi, jak bych to nazval, velmi kovaní ve své víře. Takže taková drobnost, jako vyhrožování podřezáním prezidentovi, asi nezlomí. To je můj odhad. Myslím, že ti přecitlivělí bývalí voliči asi už dávno odpadli. Víte, na jedné straně týden předtím bylo oznámeno, že je stíhán první člověk, který na Facebooku schvaloval vyvražďování muslimů v novozelandském Christchurch a že mu hrozí 5 až 15 let podle míry viny. Na druhou stranu, tady máme politika, místního politika, který říká, že by bylo nejlépe že zavraždit, podříznout prezidenta. A já jsem se sice dočetl, že už na něj bylo podáno trestní oznámení, ale zatím jsem nečetl nikde vyjádření policie. Nemyslíte si, že to jsou tyto dvě věci, že jsou v podstatě ekvivalent jedné a druhé? Já bych to přece jenom nesrovnával, protože jedno je jaksi vyjádření, které jaksi přesahuje, řekl bych, přijatelné chování, zatímco v Christchurch na Novém Zélandu se tedy jednalo o skutečný masakr a ten nelze schvalovat v žádném případě, protože se nejedná o žádný válečný stav, nejedná se o zástupce bojující strany. To, že nějaký, jak bych to řekl, zdvořilé hňub, já myslím, to je celkem zdvořilé slovo, má takové nápady, jakože veřejně prohlašuje to, co si jistě řada příznivců nejen ODS myslí, tak to je přeci jen, řekněme, trošku slabší káva, i když to nechci nějak bagatelizovat. Já jsem to měl na mysli, pane doktore, tak, že v jednom i ve druhém případě se jedná o názor, vyjádření názoru. To znamená, že ten člověk nenabádal k tomu, aby se podobný čin, jako se stal v tom Novém Zelandu, aby se stal ještě jednou někde jinde. On nenabádal k tomu, aby se vyvražďovali muslimové, protože nás vraždí tady v Evropě, podřezávají a pobodávají. On jenom řekl, že za to, co tady v Evropě máchali, si to zasloužili. A totéž ten názor vyjevil ten pan Lang, ten radní z Jesenice, který by byl nejšťastnější, kdyby nejenom se podřízl, a to je zase příznačné, podřízl prezident Zeman, ale i všichni poslanci, kteří zvedli ruku
pro zdanění církevních restitucí. Nemyslíte si, že to je neustále stejné trestání za vyjevení názoru? Pořád máme v ústavě svobodu slova. No, já se s váma jako nerad psu, samozřejmě obojí je nepřijatelné, nicméně bych neřekl, že jak si to schvalování masakru Kisčač se týká pouze toho masakru, z toho se dá jaksi dovodit, že ten člověk, že by mu nebyl nějak proti mysli, kdyby takové masakry pokračovaly, když to neřekl. Takže to si myslím, že je tedy nebezpečnější. I když samozřejmě v obojí případě se jedná o v uvozovkách vyjádření názoru. Jo, protože každé srovnání jako trochu kulhá. Já jsem si vzpomněl, když o tom mluvíme, že moje dcera asi v druhé třídě obecné školy chodila do takzvaného křesťanského kroužku, protože tam chodili její spolužáci. A tam hodná paní učitelka, dříve KSČ, nyní tedy aktivistka katolická, vykládala dětem v křesťanském kroužku, že to, že Židé skončili v koncentračních táborech, byla spravedlivá odplata za to, že nám ukřižovali Ježíška. Hmm. Takže to je taky názor. Názor. Já jsem proti tomu protestoval. Nicméně ředitelem školy jsem byl odkázán na to, že paní učitelka stejně bude do důchodu a její výchovné působení přestane a škody vzniklé bude možno napravit. A tak mě přesvědčil, abych to nechal být. No. Druhá věc je, možná i vaší zásluhou je na SPD ze stran volebního lídra, já nemám rád to přechylování lídrině, mě to nejde přes písky, takže jednička kandidátky KSČM, paní Kateřiny Konečné na SPD, která, abyste to taky prohlásil, která ústy svých představitelů, včetně vás, jako volebního lídra SPD, prohlásili, že europoslanci KSČM, byli tam tři, hlasovali v podstatě v tom usnesení ze 26. března letošního roku, že hlasovali pro migraci především z afrických zemí. Navíc tady není pravda, že by v afrických zemích někde byla nějaká válka, když nemyslíme Boko Haram, ale to tam likviduje křesťany a pokud víme, tak z Afriky nám křesťani neutíkají, utíkají ty druzí. Takže jak se díváte na to trestní oznámení pro pomluvu Kateřiny Konečné na SPD? Já když jsem si to přečetl, tak jsem řekl, ta paní už ztratila normálně soudnost a rozum, protože to je písemně dané. No, já to chápu jako takovou zoufalou snahu odvrátit pozornost, ale myslím, že ze strany KSČM je to snaha velmi nešťastná, protože oni to rozmazávají. Jo, kdyby jaksi si vůbec nevšímali toho, že SPD konstatuje tuto prokazatelnou skutečnost, tak by udělali lépe. Tím, že se proti tomu ohražují tak a dokonce podávají trestní oznámení, a já se divím, že zkušený advokát pan doktor Filip dokonce uvádí, že by se mohlo jednat o maření voleb a ano, podobné věci. Když si přečteme, jak si tu skutkovou podstatu, jak je popsaná v trestním zákoníku, tak těžko může být naplněna jako tím činem. Čili podle mého soudu je to z jejich strany netaktické. Oni měli mlčet, protože jestli správně předpokládali, že se toho mainstreamový tisk chytí, kterému vadí daleko méně KSČM než SPD, a že tedy podpoří KSČM tím, že to budou všude citovat a že tedy vrátí KSČM jejich, řekl bych, věrohodnost,
tak myslím si, že to není úplně dobrý odhad, protože přeci jen je příležitost poukázat na to, že to, co tvrdí SPD ve svých volebních novinách, je naprosto prokazatelná pravda. Já jsem ostatně dnes pro Parlamentní listy jaksi poskytl rozhovor, nebylo písemné podklady, takže tam vyšel článek, kde je to zcela jasně zdokumentováno. A citace tam je. Ano, že v tom hlasování B80212 z roku 2019, 26. března, opravdu skoro všichni poslanci, kteří jsou zvoleni v České republice, podpořili nikoliv jenom migraci z Afriky, ale migraci obecně, protože oni vyzývají Evropskou komisi a jednotlivé členské země, aby zajistili příchod, legální cesty pro příchod všech migrantů, protože jsou tam uvedeny všechny kategorie, které chtějí do Evropské unie. Jinými slovy, kdokoliv chce do Evropské unie, tak je zlegalizován. Tak mu to má být umožněno. Ano. Je pravda, že to ještě komise, abych tak řekl, nezuzadovala, nesprocesovala, jak někdo říká. Takže nebyla zatím vytvořena ani směrnice, ani nařízení, které by nás k tomu nutilo, ale toto je zcela evidentní podpora přípravy takového nařízení. Čili je to podpora jaksi masové imigrace. Naprosto nepochybně, o tom není vůbec možné pochybovat. Takže myslím si, že to byla jejich chyba, že něco takového udělali. No a volební boj je ostrý, tak boxéři mohou být také všetně kamarádi, ale teď jsou volby. Takže jako mě jich vůbec není líto, že se takhle znemožnili. Tak každý politik, každý politik má příležitost se znemožnit a oni toho podle mě využili a prostě sázejí na to, že mainstreamová média je podpoří proti SPD, která je samozřejmě jako jediná kritizuje systematicky Evropskou unii. Všechna mainstreamová média jsou výrazně prounijní, odmítají vnímat škody, které nám Unie svými nařízeními a směrnicemi, implementovat do našeho právního řádu, protože legislativa Evropské unie je nadřazená domácímu právnímu řádu. Takže jako oni spoléhali na to, že ten mainstream, který jinak také útočí na komunistickou stranu, tak v tom případě, kdy půjde o poškození SPD, takže jim bude nápomocen. Zcela evidentně. Asi s tím počítali. Ano, já jsem přesvědčen, že prostě pan předseda doktor Filip je natolik zkušený v politice, natolik, abych tak řekl, mazaný, že jako musel toto předpokládat, stejně jako samotná Kateřina Konečná, která také po 20 letech působení v politice jistě není naivní, takže oni prostě spoléhali na tom, že se spojí KSČM s mainstreamem proti SPD. To se také stalo a my se bráníme prostředky, které máme. Které jsou slabší samozřejmě, protože dosah médií, v níž můžeme ovlivňovat veřejnost, je menší. Menší než mainstream, je to jasný. Pane, které vy jste měl před časem besedu s paní Konečnou a s další poslankyní z ANO ve Štětí. Ano. A moderoval to tam Petr Bureš. Ano. A dokonce já jsem to poslouchal a Petr Bureš tam paní Konečnou musel, řeknu to slušně, umravňovat, okřikovat, protože ona tam evidentně ztrácela při debatě s vámi nervy a uchylovala se k výrazům, který bych od ní vůbec nikdy nečekal. Tak jak byste ohodnotil to
vystoupení v paní Konečné versus Ivan David ve Štětí? No, pokud hovoříme tedy o tom vulgárním vyjadřování a ona sama si to pak uvědomila, tak se za to omluvila, tak to si myslím, že je selhání, že vlastně do éteru taková slova vyjádření prostě nepouštíme a většina lidí tak nehovoří ani v soukromí. Takže mě to také trochu překvapilo. Já tím připomenu svoji dlouhodobě uplatňovanou tezi, že pokud někdo vstoupí do veřejného života jako nezralý a dosáhne nějaké funkce, která mu dává jistou moc, tak jak si ztrácí schopnost kriticky nahlížet na své reálné postavení, přehání svoji prestiž a domnívá se, že si může dovolit všechno, což někdy bývá jaksi počátkem konce v případech některých politiků. 25. dubna bylo úžasné odpoledne na Václavském náměstí, kdy tam byla představitelé prakticky těch nejsilnějších národoveckých vlasteneckých stran v Evropě. Byla tam Marine Le Pen, byl tam Geert Wilders, byl tam Tomio Okamura, byl jste tam vy, byli tam zástupci Belgičanů, mám takový dojem, byli tam zástupci strany Vůle z Bulharska. A přitom tam byli vedle lidi, kteří tu demonstraci narušovali. A podle fotografií i podle osobního, protože já jsem tam viděl toho člověka, se těch žvoucích pavijánů, jak se to tam nádherně nazvalo, tam projevu, tak se tam vyskytoval i čelný kandidát KSČM, je to trojka kandidátky, pan Artjon Koryakin. A potom, když mu to vyčítali, tak on na Facebooku, a taky jsem to četl, se vyjádřil ve smyslu, který jsem si pamatoval jako mladý kluk z 50. let, protože já už hodně pamatuju, tak co říkáte na to, že komunisti tady 30 let si stěžují na to, že jim jejich poklidné demonstrace a mítingy jsou narušovány různými narušiteli a potom se před evropskými volbami uchýlí ke stejné cestě. Tak jak to vidíte, tenhle ten počin? Proč to? Já to nechápu. Proč to dělali? Já si myslím, že pokud jsou narušovány jejich akce, tak že si stěžují právem. A tím spíše by tedy se měli chovat přiměřeně, pokud nějakou akci má nějaká jiná, byť jim jaksi protivná organizace. Přičemž samozřejmě i samotní členové KSČM zřejmě na tom Facebooku, jak jsem si všiml, jim to vytýkají Koryakinovi, protože prostě pískat při státní hymně je nepřiměřené. Jo, tak já jsem konstatoval, že to není hymna pavijánů, ale jako česká hymna, takže oni pískat můžou, protože to není jejich hymna. Takže já jsem tam mluvil do toho řevu, protože jaksi bylo potřeba, aby tam někdo přednesl nějaký projev, aby bylo zřejmé, že oni ruší projev, protože předtím, než ta akce začala, tak vlastně nic nerušili. Jo. Čili při koncertu Tomáše Ortela to nerušili, až při projevech. No, takže jaksi já jsem byl rušen, aby bylo zřejmé, že ruší, tedy nebylo to kvůli mě samotnému, domnívám se, ale bylo to prostě ve snaze projevit vlastní vůli, aby ta akce neproběhla, což si myslím, že z jejich strany také nebyl tedy dobrý nápad, špatný jaksi odhad situace, protože ta akce byla legální, byla nahlášena, to znamená, že tam byla i ochrana policie. To zasáhla podle mého názoru, pane doktore, příliš pozdě.
No, oni argumentovali tím, že mohou zasáhnout teprve na žádost pořadatele. A že ten pořadatel... Argumentovali ti policisté, ale není tomu tak. Já jsem se bavil s člověkem, který byl u policie. Je to bezpečnostní expert, teďka jako renomovaný Jan Skalický. A ten říká, že podle policejního zákona a podle všech těch norem nemůže nikdo, kromě velitele zásahu, nemůže nikdo říct, teď ještě ne, teď už jo. Musí to vždycky vyhodnotit jenom ten velitel toho zásahu. I kdyby pořadatel stokrát říkal, zasáhněte, a on by řekl, že ještě ne, tak se s tím nic neděje. Tam to je přímo na veliteli zásahu. Je to logické, protože jako nemůže policii dávat pokyny, ale já jsem řekl, že oni tak argumentovali. Ale je to lež, říkali ti policisté, já to vím taky, ano. Ale je to lež, protože já jsem se na to ptal opravdu člověka, který v tom pracoval a je dneska bezpečnostním poradcem vlády. Takže je jasný, že ten asi ví, o čem hovoří. Ale víte, a teď se vás zeptám na jednu věc, jestli pak víte, když se řadoví komunisti ptali konkrétně na okresním výboru KSČM v Tachově, proč komunisté s vědomím Kateřiny Konečné toto dělali, tak mají příkaz, tak to bylo řečeno na tom okresním výboru strany, mají příkaz říkat, že tam žádní aktivisté z KSČM ani žádní jejich kandidáti nebyli, že to není pravda, že oni mají prokazatelně tvrdit, že byli v tu samou dobu někde mnohem dál. Přičemž takže takhle, že to přišlo z ústředí. No ale pan Koryagin, paní Kateřina Konečná se k tomu hlásili. Ano, právě. A byli vyfocený, teda pan Koryagin tam byl vyfocený. Jak si podpořili to následně i Halo noviny prostřednictvím jak si svých redaktorů i názorem pana poslance Dolejše, který se k tomu vyjádřil v tomto smyslu i jak si řadou dalších. A na druhé straně někteří jiní jsou toho názoru, že to jaksi nebyl dobrý nápad. Já si myslím, že ti mladí komunisté v úzovkách jaksi nectí dobré mravy a mají blízko k těm bojůvkám, které podporují Piráty. Jo, že to je tak trošku generační záležitost. Asi ano. Jo, že jaksi toto jsou, řekněme, ultra levicoví aktivisté a Piráti jsou v úzovkách ultraliberální. Ten klasický liberalismus to samozřejmě nezobrazuje, ale mají k sobě velice blízko. Je těžko použít jaksi zažité pojmy pro zcela nové jevy, jo, takže mají k sobě prostě blízko, jo, jsou to, řekl bych, Piráti z KSČM. To je dobře řečeno. Jinak já jsem obdržel jeden omluvný list, otiskli jsme ho na našich stránkách od Petra Bureše, to byl jediný člověk, to je předseda oblastního severočeského sdružení KSČM, který se jediný omluvil za tu akci. Volal mi okamžitě ten den večer po těch paviánech, jak to krásně řekl, a nikdo jiný, aspoň jsem to nezaregistroval, z vedení nebo z ústředního výboru KSČM, nikdo jiný se nevyjádřil omluvně, jenom Petr Bureš, který to poslal nejenom Tomio Okamurovi, ale i do Parlamentních listů a do dalších periodik, včetně teda Svobodného rádia. Tak jak se stavíte k tomu, že nikdo z ústředního výboru se k tomu nijak nevyjádřil, dělají mrtvého brouka? Přitom to byl v podstatě leta, desetiletí odsuzovaný jev v podání KSČM, kterým trpěli dřív. Sami. On se k tomu vyjádřil taky doktor Josef Skála,
No, ano, ale to není ve vedení, bohužel. To není ve vedení, ale řekl bych, že jak si náleží k těm lidem, kteří mají v KSČM, požívají určitou autoritu. Ano, to ano. Takže já si myslím, že ty strany, které jsou na sestupu, dosáhly toho sestupu právě tím, že hromadí chyby. A toto je jeden z příkladů. Je to tak. Jenom musím podotknout, že tam kromě KSČM byli i placení provokatéři, kteří, já jsem se s nima bavil, a neuměli česky, rozuměli anglicky, a takže se ptali jenom, za jak dlouho přijede Marine Le Pen, že už jim končí peníze. Jo. Oni měli určitou času a tam se přišlo ve zdržení. Takže to byli lidi, kteří byli zaplaceni, to jsou ty profesionální demonstranti. Ano, a pak tam byli příznivci Pirátů a podobný tyhle ty zjevy. Ale teďka... No, jak řekl Jan Berich, čas si vymysleli lidé, aby věděli od kdy do kdy a co za to. Co za to, přesně no. Tak, ano. Oni za to měli, to jsme se dověděli později, 20 euro na hodinu a byli tam zaplaceni na 2 hodiny brambajzu, to znamená 40 euro dostali. A jestli jste si, pane doktore, všimnul, tak za 2 hodiny to ještě pokračovalo a za 2 hodiny se rozešli, aniž by musela vytlačovat je policie, byl klid. Protože jim došly peníze, tak skončili. Přece nebudou zvát přes čas. Tak a teď se dostáváme k tomu dalšímu problému, který podle mého názoru byl uměle vyvolaný, a to je ta aféra pana Stracheho a pana Kinkla z Rakouských svobodných, ale zeptám se vás, myslíte si, že to bylo jako euroskeptické straně namířeno proti svobodným rakouským, a nebo to bylo namířeno proti kancléři Kurzovi z lidové strany rakouské? No, já bych se asi neměl k tomu přiznávat, ale já se natolik tedy v rakouské politice neorientuju, abych si troufl říci, kam až to šlo. Ale je zjevné, že se jedná o akci tajných služeb. Ano. A tajné služby v poslední době, si myslím, v řadě zemí se vymkly kontrole a jak si pořádají akce, řekněme, na objednávku, nebo dokonce uplatňují nějaké své vlastní zájmy, což si myslím, že je nepřípustné u tajných služeb. Tam se dokonce v některých těch spekulacích hovořilo, že by zatím mohl být Silberstein, kterého oslovili sociální rakouští demokraté v 2017, to bylo natočené už to video, na ostrově Ibiza, a ten jim měl dělat kampaň, volební kampaň rakouským demokratům sociálním, a v té době ještě působil, posléze byl teda sám obžalován v Izraeli, protože tam nějaké daňové úniky. Ale další věc, pane doktore, co říkáte, určitě jste o tom četl, tomu, že se tam objevil i, že by to mohl být Mossad, který by stál za tím, že to bylo perfektně technicky připravené. Byla tam legenda té Aljutinové, nebo jak se jmenovala, tak tam byla totálně vypracovaná legenda. To všechno je, řekl bych, takový průvodní jev perfektní práce Mossadu. Tak, no, zřejmě, že to nejsou žádní čučkaři. Ano, nejsou. Ale že jsou to vysoce kvalifikovaní darbáci. No. Přesně tak. Myslíte si, že vláda Rakousku padla, podali demisi, abdikovali všichni členové, vládní členové EFB, tedy svobodných, a Rakousko čeká předčasné volby. Teď se jedná o to, a to se vás ptám, nepoškodí to stranu svobodných, která je rakouských, která je nedílnou součástí těch národovědských stran ENF do frakce, která by měla vzniknout v Evropském parlamentu. Myslíte si, že to ovlivní volby v Rakousku, anebo to bude? No tak jako mezi těmi stranami,
které bych nenazval národoveckými, protože to slovo má negativní konotaci, je to trochu posměšné říkat národovec, jako, ale řekněme vlastenci, vlasteneckými stranami, nebo ty, kterým jde o to, tedy uchovat národní státy ve své funkci a aby tedy nepodlehly rozkladu tlakem ze strany vedení Evropské unie a korumpovaných poslanců. Čili mezi nimi existuje silná koheze, to je pravda. A samozřejmě, že o to, kdo tedy je a bude členem frakce a kdo tedy bude členem té organizace těchto stran, rozhodují všechny strany, které už v té organizaci jsou. Takže pokud vzniknou v případě některé strany jaksi pochybnosti o jejich orientaci, o jejich politice, o jejich programu, tak se může stát, že přestože oni sami se pokládají za vlastenecké, tak jaksi nebudou přijati. Jo, to se týče nových stran. To se týče... Ale svobodní tam už jsou v této frakci. To je sice pravda, ale vzhledem k tomu, že teď nastane nepochybně změna jaksi v politické struktuře té strany po té, co tedy pan Strache odchází. On odstoupil taky, tak, bývalý kandidát na prezidenta Hefner. Tak je otázka, jak ta strana se bude jako dál vyvíjet, čili to není nějaký automatismus. Já jsem přesvědčen o tom, že to podstatným způsobem jaksi nezmění postoje voličů této strany. Co k tomu dál dodat? No, myslím si, že ti voliči mají své pevné jádro a ti, kteří jaksi podporují tuto stranu, tak jsou k tomu rozhodnutí. A tohle to se... volbách. Jedná o selhání jednotlivce, není to prostě systémová záležitost, jako v případě některých politických stran u nás, které jaksi mění, řekněme, svoji orientaci v průběhu času a zrazují vlastně svůj původní program. Čili tady se o zradu programu nejedná, tady se prostě jedná o zvláštní projev a je také otázka, jestli tedy to, jak to vyhodnotí soud, neboť se tím nepochybně bude zabývat. Už se zabýval rakouský soud předběžně, neshledal na této nahrávce nic, co by bylo trestatelné nebo trestné. Je porušení zákona. Nebylo tam porušení zákona, ano. Protože on tam nesliboval žádné konkrétní ty, ani nenabízel úplatky, nic. On tam hovořil pouze o tom, že by ten oligarcha koupil většinu akcí vlivného deníku v Rakousku, který by mohl pomoct před volbama. Takže... Já myslím, že pan Strache nemůže prodávat vlivný deník. Jako... Tam se nic nestalo v podstatě. Tam byl neskušenost. Že on vůbec na ten rozhovor neměl přistoupit. O to se tam jednalo. No. Taky jsem četl takový názor jiných politiků, že pan Strache vůbec se k tomu neměl propůjčit, aby si tam s někým povídal. Tak ona veselá večeře může změnit náladu a chování jako člověka. Ano, přesně tak. Pane, který další otázka, která by mě zajímala, tak jakým způsobem byste, předpokládám, že SPD uspěje, že se dostanete do Evropského parlamentu, jakým způsobem byste, teď vycházím ze slov Tomia Okamury, že budou jejich europoslanci SPD podávat reporty národů, protože to se teď nedělo. Zatím se žádný europoslanec takhle pravidelně neobjedoval a neříkal, co se tam děje. No, jak to budete dělat vy? No, nejenom, že se to nedělo, ale dokonce... Já jsem byl překvapen řadou výroků v těch diskuzích, když jsem se účastnil. Ještě hodlám analyzovat a něco k tomu napsat, přestože už zbývá málo času. Protože
některé ty výroky byly šokující, tam od moderátorů i od těch europoslanců opakovaně zaznělo, že je jejich povinností, aby podávali optimistické informace o Evropské unii, aby prostě česká veřejnost Evropskou unii více milovala. Jo, či, já si myslím, že je povinností objektivně informovat, protože optimistické názory, optimismus je jaksi bezdůvodný předpoklad, že se věci vyvíjejí správně. Optimistické předpoklady nás zavedou do pekel, čili my musíme být objektivně informováni. Já bych řekl, že do jisté míry o dění v Evropské unii takovým, řekněme, takovými ironickými komentáři referoval Jan Keller jako někdejší lídr ČSSD do eurovoleb. Ano, jako nestraník. Jako nestraník na stránkách deníku Právo. Já jsem i dnes četl jeho komentář náhodně, protože jsem byl v rozhlase Impuls, kde mi půjčili noviny. Tak jsem si to zase s chutí přečet. A myslím si, že to přeci jen u aspoň čtenářů deníku Právo mohlo trochu korigovat představu o tom, jak reálně Evropská unie funguje. No, my samozřejmě chceme jít do důsledků a podávat zprávy, řekl bych, velmi, velmi necenzurované, abych tak řekl. To znamená i o těch hrozbách, nejenom o tom, co už nastalo, protože je přece tendence ze strany vedení Evropské unie ty největší, nejvíce riskantní věci projednávat jaksi za zavřenými dveřmi. A pak jsou tedy předloženy a schváleny. Já mám dokonce pocit, že tu podporu migrace někteří poslanci mohli schválit i omylem, že si to ani nepřečetli. Jo. Ale to je jejich chyba. Ale no samozřejmě, že to je jejich chyba, protože vždycky, alespoň co mám zkušenosti českého parlamentu, ale existuje to i v Evropském parlamentu, přece existuje zpravodaj pro každý návrh zákona, který na rozdíl od ostatních poslanců to musí mít velmi pečlivě prostudováno. Protože sice taková laická představa, že poslanec má přečíst úplně všechno, ale to je v případě Evropské unie naprosto nemožné a je to nemožné i v případě poslanecké sněmovny České republiky, protože to jsou prostě tuny papíru a je to psáno nejenom podivným jazykem, ale je tam napsáno třeba vypouští se v závorce tři tečky, jo, což pro laika se může zdát, že to je úplná banalita. No ale když se vypustí tři tečky, které symbolizují, že se jedná o takzvaný demonstrativní výčet, tak ten výčet se stane výčtem úplným a nevztahuje se na ty jevy, které tam explicitně nejsou vyjmenovány. Jasně, čili vynechání tří teček je naprosto zásadní změna. Jo, čili vy jako poslanec, když chcete zjistit, co se vlastně vynecháním teček stane, tak si to musíte najít zase v jiném dokumentu. Musíte tomu věnovat úsilí a čas. A takových změn jsou tam třeba u velkého zákona desítky, někdy i stovky. Jo, čili to opravdu vyžaduje obrovské úsilí. Čili pokud má nějaká strana teda více poslanců, tak je ve výhodě, protože má větší šanci prostudovat alespoň ty nejpodstatnější legislativní návrhy. Jo. Čili oni to měli vědět, jo. To je neomlouvá. To je neomlouvá prostě. Já nevím, jestli v Evropském parlamentu, promiňte, že vám skočí do řeči, ale pane doktore, já nevím, jestli v Evropském parlamentu taky existují poslanec zpravodaj. Ano, existují. Existuje tam ano, taky. Ano. Tak ten by to měl vědět. Ano, ale to jako samozřejmě tady jsou zpravodajové, nebo ti, kteří jsou, mají uloženo, aby to připravili pro poslanecký klub. Ano. A pak je teda jaksi zpravodaj za celou sněmovnu. Ten to přednáší. No a ten, co to připravil za poslanecký klub, odpovídá, že ten poslanecký klub bude hlasovat jako v souladu s názorem
toho klubu, na kterém se dohodli, a odpovídá za to, že to jim doporučené hlasování je tedy správné. Jo, což mu může dát příležitost k tomu, aby třeba ty věci zmanipuloval. Jo? To se občas stává, když ten zpravodaj je darebák, že lobbysté mu řeknou, aby doporučil něco, co by ten poslanecký klub jinak nikdy neschválil. Jo? Čili takové věci se stávají. V tomhle případě se to projednávalo v rámci frakcí. Čili prostě za tu frakci je vždycky někdo, kdo má za úkol tu materii prostudovat důkladně a navrhnout, jak se k tomu postavit. Každopádně tady bylo nejenom u tohoto zákona, já tomu říkám zákon o nadřazenosti afrických občanů, zkráceně, ale bylo to i u dalších podobných zákonů, které tam tyto poslanci prohlasovali, ale potom se křičí úplně nesmyslně o dalších věcech, ale myslím, takový ty rádoby alternativní, kterých škodí, ale oni jsou jenom se tak tváří a přitom jsou tam nasazení, aby škodili, tak ti říkají, že podívejte se, je tam Matteo Salvini, který tam prohlásil, že by i do České republiky si měla vzít migranty, aby to nebylo na tom. Přitom on nejmenoval Českou republiku. On říkal, že by si to měli vzít ty migranty z státy, které je ještě nemají, protože to, v té Itálii to tam bylo strašné, jako v Německu a tak dále. Jak vidíte tyhle ty snahy poškodit nejenom Lega Matteo Salvini, ale i Marine Le Pen, SPD, to je na paletě pořád, ale i další, Geert Wilders je prohlásil, prý tam psali, dejte si pozor na české řemeslníky, protože neberte je, protože oni jsou opilí. A takovýhle nevím, jestli jsou opilí, ale jak si ty řemeslníci z východní Evropy, a v Anglii se teda mluvilo o polském instalatérovi jako takovým typu toho, kdo bere teda Angličanům práci, tak já se jim na druhé straně nedivím, protože přece ti, kteří jsou ochotní pracovat za méně peněz, tak samozřejmě nejenom, že berou práci, ale i snižují jaksi mzdové nároky místních pracovníků, čili kdo by z toho měl radost. To je stejné, jako když třeba za první republiky, ale vlastně i dnes se sem vozí pracovníci z chudých zemí, kteří jsou ochotni bydlet v jednom pokoji po 6 na palandách a pracovat za 6 000 měsíčně, protože na Ukrajině by nesehnali žádnou práci. A nejenom nesehnou o Ukrajinu, jsou tady i z Asie. No, ty šičky, no. Že jo, známý případ a tadyhle ty. Vážení přátelé, vzhledem k tomu, že budeme muset tento pořad skončit po 7:45, tak nebudeme tentokrát dělat po hodině přestávku s panem doktorem Davidem, ale už od teďka můžete volat na známé telefonní číslo 731 720 756 do studia a pokládat panu doktoru Davidovi otázky nebo připomínky a názory. Takže od této chvíle telefon je zapnutý, můžete své otázky klást a jedeme bez přestávky až do 7:45. Já doufám, pane doktore, že vám to nebude vadit, že si nedáme přestávku a pojedeme. Ne, mě to nebude vadit. Tak, tady mám první dotaz, který mi přišel, jen co to otevřu, tak se vás zeptám hned. Zatím je jediný, takže vážení, máte možnost. Tak to není dotaz. Zlomte vás a hodně štěstí, pane kolego. Píše paní doktorka Denisa ze Švýcarska. No, děkuju. To je naše posluchačka, která poslouchala, která nás pravidelně poslouchá. Takže, pane doktore... Jenom nebylo řečeno, komu mám zlomit vás, ale děkuju. Zlomte vás všem, kteří nám chtějí udělat z republiky kolonii, gubernii. Ono to přání zlomte vás má prý původ už ve středověku,
Je to takzvaná paradoxní intence, jo? To znamená, že přejete někomu něco zlého, aby se mu to nestalo. Jo, to třeba když někdo zakašlal, tak se říkalo chcípni potvoru, nebo podobně. Takže je to i jako z historického hlediska zajímavé to vyjádření zlomte vás, protože si ho mám zlomit já. Tak prosím šlo, aby pan doktor udržoval konstantní vzdálenost k mikrofonu, případně ji trošku stáhněte, nepříjemně to chrčí. Takže ano, já to budu muset víc hlídat. Já si ten mikrofon posunu, protože tak. Se nakláním k vám, abych vám viděl do očí. Já. A ono tak. To potom to. Dobrý, takže děkujeme za tuto informaci. Tak já se zeptám, zatím se nic neptáte, tak já se zeptám sám. Pane doktore, když bude SPD, poslanci SPD, ať už tam budou dva nebo tři, protože kdyby byly tři, bylo by to ideální, nebo krásné. Nebo i čtyři, dokonce, když by opět, teda opravdu lidé šli hodně kolbám. Optimisté se vyjadřují, že lížeme čtvrtý mandát, jsem slyšel takový stanovisko. Tak to by bylo úplně nádherné. No. Tak samozřejmě, že byste se přidali k té frakci, je úplně jasné, ale co byste v té frakci projednávali jako nejdůležitější záležitost? V té frakci, ne na půdě Europarlamentu, ale v té frakci, protože ta politika se dělá, že se nejdříve domlouvají ti zpříznění volbou a teprve potom s tím vylezou ven, tak co byste jako měli jako prioritu? No, tak já se domnívám, že asi to nebudu já, kdo bude určovat strategii. I když samozřejmě se k tomu rád vyjádřím jaksi za nás, protože přeci jenom ty věci v jiných evropských zemích vypadají jinak. U nás přeci jen například není tak dramatická nezaměstnanost mládeže třeba. Jo? To je takový typický například problém Španělska, ale i Itálie, hlavně jižní. Čili co bude tedy prioritou, to si myslím, že budou učovat zejména oni s tím, že se k tomu budeme vyjadřovat. Jestliže získám zkušenosti po roce a budu vidět, že můj hlas je respektován, tak samozřejmě mohu tedy uplatňovat i nějaké návrhy a názory, jak se má tedy to těleso orientovat v těch problémech, ve kterých pracuje. No, hodně se lidi ptají nebo říkají. Já jsem tedy se vlastně neodpověděl, jo. Ale samozřejmě, že jsou priority jaksi strategické a pak priority dílčí. Jak mi řekl jeden kamarád, že velitel námořních sil Spojeného království za války vydal rozkaz: vyhledávejte německé ponorky a ničte je. Jo, vypadá to jako naprostá banalita, ale ten rozkaz někdo musí vydat. Jo, čili musí tady být někdo, kdo dá ten prvotní strategický cíl. A tím strategickým cílem samozřejmě, tím minimálním cílem je uchovat maximum autonomie pro členské státy a jaksi minimální redukce jejich vlivu. Vzhledem k tomu, že Evropská unie, to bych chtěl zdůraznit, je od počátku koncipována tak, aby tu autonomii sebrala těm členským státům. To já bych tady pak mohl ocitovat ty výroky, které to jasně dokládají. Ocitujte. Já to tady najdu v tašce. Teda, jo, vydržíme, no. Najdete, protože to bude docela důležité, když nám to tady ocitujete. A já mezi tím se vás zeptám, jestli budete schopen pozvat. Šustění papíru. Tak, ano. Další otázka, která by s tím jaký mohla souviset. Tomio Okamura a další představitelé, který tady hovořili, SPD, tak tvrdili o tom, že snaha SPD a ENF jako frakce ano. by byla dostat Evropskou unii před Lisabon a nejlépe před Maastricht. To znamená zpět tam, kde to bylo za dob trvání EHS.
jakým způsobem, než se začneme bavit o tomhle, jakým způsobem to lze dosáhnout, prosím. Jakým způsobem lze dosáhnout zneplatnit Lisabonskou smlouvu a Maastrichtské úmluvy? No tady právě je ten problém, že ta iniciativa by musela přijít od toho, kdo rozhodně tento zájem nemá. Jo, to znamená, protože jedině může vytvářet ty návrhy Evropská komise, tak Evropská komise by musela navrhnout jaksi omezení svých pravomocí. Jako můžeme to očekávat. Evropskou komisi volí poslanci, europoslanci. No, nevolí, že jo. To ne. Oni ji schvalují. No, ano. A když je neschválí, tak komise nemůže pracovat. To je sice pravda, ale jako, jestli jsem dobře informován, tak se schvaluje většinově. Ano. Což tedy znamená, že by museli ty strany, které vlastenecké strany chtějí tuto změnu, a to nemusí být jenom vlastenecké, jo, protože i třeba někteří z těch pravicových frakcí, protože jaksi v rámci pravice a levice nelze podle mě SPD označit jako ultrapravicovou, je to nesmysl. Ano, je. Tak i některé ty pravicové strany, konzervativní, mají také snahu, vyjadřují snahu, jak si zabránit tomu, aby se z Evropské unie stal superstát a aby tedy ty členské země vymizely. No, konkrétně třeba poslanci Evropského parlamentu z Bavorska. Ano. Ty jsou proti tomu, aby se stal z Evropy u superstát. No nebo například pan Zahradil, že? A nebo pan Zahradil, ano. Ale on netvoří jaksi s tím názorem většinu v ODS, ale jak si on sám poukazuje na to, že to nepokládá za dobrý vývoj. To znamená, že i když neprojevuje takovou iniciativu, takže že i tito by mohli být jaksi spojenci této snahy. Tak teď bychom se dostali k tomu, k těm citacím, které jsi si připravil. To vždycky nejlépe dokumentuje snahy a úmysly, jaksi vlastní výroky pronesené zcela vážně. Takže prezident Evropské komise, předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker prohlásil, hranice jsou ten nejhorší vynález, který kdy byl politiky vytvořen. To je jako známý jeho výrok, čili jde mu... Pane doktore, teď bych poprosil, telefon přijmeme, ano. A potom budeme pokračovat. Ano. Tak, teď si musím říct sluchátka, aby jsme slyšeli, co nám tady říkají posluchači. Tak, dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpoledne, slyšíte mě? Ano, slyšíme, můžete hovořit. Ok, já jsem se chtěl zeptat něčeho na co řekl, že poslanci mají tuny papíru, které musí prostudovat, aby se mohli rozhodnout a aby mohli správně buď volit pro nebo proti. A můj dotaz je, když berou takový plat, oni ho berou vlastně, aby měli i pomocníky, ti, kterým důvěřují, ti, kteří jsou kompetentní, ti, kteří se vyznají v těch zákonech Evropy. A ti by mu měli pomoci toto všechno prostudovat v daném čase. Proto dostávají i tento silný plat. Tak nevím, proč to nepoužijí nebo nevyužijí. Navíc SPD navrhlo zmrazit platy poslancům. Já si myslím, že to zmražení je relativní, takže když mám pomocníky, kteří mě to prostudují, tak vím, co říkám potom v té poslanecké sněmovně, nebo proto hlasují proti, nebo pro, aby tomu vyhli těm chybám, že to nestačili přečíst, že neví, co to je, a vlastně hlasují proti své zemi. No to jsme hovořili. Dobře, děkujeme za dotaz. Tak, mám se k tomu hned vyjádřit. Ano, ano. No, k tomu je potřeba mít jaksi osobní zkušenost s tím, jak obrovské množství materiálu je k dispozici. Jako i v naší poslanecké sněmovně, kde tu zkušenost jsem měl před těma 20 lety. Já si pamatuju na jednu kolegyni, která nastoupila po poslanci, který se vzdal mandátu,
A ta opravdu jak si vzala za svůj cíl, že přečte úplně všechno. Za několik dní to nechala, protože jí přinesli další tedy hory papíru a bylo zjevné, že se to takhle dělat nedá. To, že mají vysoký plat, je pravda. Také se od nich očekává, že nebudou mít žádnou pracovní dobu a jejich výkon bude nadstandardní a jejich kvalifikace bude tedy odpovídat jaksi nárokům těch úkolů, které se očekává, že je splní. Ale jako pokud někdo skáče do výšky 2 metry a bere třeba jako 50 tisíc měsíčně, tak když mu dáme 100 tisíc a budeme očekávat, že bude skákat 4 metry, tak on stejně nebude skákat 4 metry. Prostě existují nějaké limity, jako nemůžete věci číst a chápat šestinásobným tempem. Samozřejmě, že k tomu existují, je možné, a na to je poměrně hodně peněz, si platit jaksi kvalifikované poradce, platit za analýzy, nechat si udělat rešerše. To všechno je možné, ale i to je možné jenom v nějaké míře, která není nekonečná. To znamená, jestliže je třeba reálné prostudovat včetně těch spolupracovníků a pomocníků jaksi pětinu toho objemu, tak to znamená, že celý ten objem může prostudovat 5 lidí. Ti musí spolu spolupracovat. Jo? Čili 5 europoslanců v tom příkladu, který uvádím, se všemi svými spolupracovníky by mohli prostudovat úplně všechno. Jo? Jo, prostě jako není v silách jednoho člověka, byť měl tedy zádově několik, protože jich nemůžete platit 100, ale jako můžete jich platit několik za ty peníze, jo, protože to jsou složitý věci, které prostě vám za jako podprůměrný plat nikdo neudělá, protože jako ti lidé samozřejmě si raději najdou lépe placenou práci, pokud byste jim chtěli zaplatit málo. Jo. Takže takhle to je. Jo. Je potřeba si prostě uvědomit, že jsou nějaký lidský hranice. A já tím vůbec neomlouvám, že možná jako hlasovali s tím, že to nedočetli ten materiál až na tu stránku, kde je ten bod 23 a nejde jenom o africké uprchlíky. Ono se to jmenuje o afrických, o jaksi osobách s původem z Afriky, což jsme všichni. Jo. Člověk homo sapiens pochází z Afriky a všichni jsme migranti. No ale žijeme teď tady a musíme jaksi uplatňovat vlastní zájmy, jaksi v zájmu svých blížních a těch, co přijdou po nás. Takže vlastně ten bod 23 je tam vložen a tam není žádné omezení, že se to týká jenom lidí z Afriky. To se týká všech, jo? Čili je to tam, jak si ta, řekl bych, podvrženo. Ale to je ve všech smlouvách, každý smlouvě, istanbulské smlouvě, v globálních paktech o migranty, je to v každé smlouvě, je tato pasáž obsažená s tím, že pokud by byly odmítnuty třeba jednotlivými národními parlamenty, například Slováci, slovenský parlament jako první stát odmítl Istanbulskou úmluvu, tak ale přijmou něco jiného a je to tam taky. Takže teď půjdeme na další otázky, které tady máme. Já jsem jenom chtěl dodat, že je neomlouvá, pokud to nepřečetli. Protože oni měli být dohodnuti s těmi, kteří to přečtou. Ano, ano. Jo? Čili musí jaksi spolupracovat s těmi, na které je spolehnutí, že neudělají chybu. Jo. Čili v každém případě jsou odpovědní za své rozhodnutí, ať už tedy to byla chyba nebo úmysl. Ano, přesně tak. Pane doktore, co říkáte, tady se ptá Klíma, pan posluchač Klíma, on prosím o názor na slova pana Rycheckého, který řekl, že máme vystoupit z V4 a že vývoj v Polsku a Maďarsku je zhoubný. No, tak to je názor pana Rycheckého, který ho má obhajovat. Já
bych od něj chtěl, aby vysvětlil, v čem je zhoubný. A pak by se s ním jako dalo polemizovat. Jako. Proč bychom měli odcházet z V4? No, tak samozřejmě, že se neshodujeme úplně ve všech zájmech, ale jak si politici mají za úkol hledat to, co je spojuje, pokud chtějí dosáhnout nějakého cíle a ne tedy hledat, čím se liší. Tak pokud by ty odlišnosti by byly jaksi přehnané, tak samozřejmě v tom případě není možné spolupracovat, ale já si myslím, že jaksi dobrý politik vždycky najde nějaké společné body. No. Ale na druhou stranu pan Rychetský se domnívám jako předseda ústavního soudu, by neměl zasahovat do politiky, protože soud, notabene ústavní, by měl být apolitický, nestranný a zatím to vypadá, že to je jenom další sloup, kromě moci zákonodárné a tak dále, taky máme i soudní. No tak oni, pan doktor Rychetský není pro svých vlastních názorů samozřejmě, ale je otázka, jestli by měl nebo neměl využívat autority svého postavení k tomu, aby se vyjadřoval k tak zásadním věcem. Přesně tak. Myslím si, že ne. A dokonce bych šel tak daleko, že se mi zdá, že je nepřijatelné, že dokonce i tedy nikým nevolení novináři, kteří na svých soukromých blozích vyjadřují svoje názory a přitom pracují ve veřejnoprávních médiích, no tak tím jenom jaksi dokazují, že od nich vůbec nelze očekávat nestrannost, protože ty jejich názory jsou prostě, řekl bych, výrazně mainstreamové a odpovídají době, v níž tam byli dosazeni do toho média. Jo, čili oni jsou vlastně překážkou komunikace, jo, jako média, jako překážka komunikace. Samozřejmě to je úmysl. No ne, no tak já si myslím, že... Úmysl je neříkat úplnou pravdu nebo některé z něco zamlčovat. Ale to chápu, ale já zdůrazňuji, nemusí se to nikomu líbit, ale veřejnoprávní média nemají nárok na žádnou svobodu. Ano, to je pravda. Veřejnoprávní média musí konat přísně nestranně a jestliže redaktoři, kteří tam pracují, jak si dávají najevo, že nejsou nestranní a snaží se na svém bloku ovlivňovat veřejnost, tak podle mého názoru vypadli z role a měli by vypadnout z těch médií. A to dělají skoro všichni, že jo? No to je mírně řečeno nešvár. Ano. Další dotaz. Dobrý večer. Přeju panu doktorovi David úspěch ve volbách. Mnoho sil a pokud by to tam nějak vázlo, tak si tam klidně může otevřít ordinaci. O pacienty v Evropském parlamentu určitě nebude nouze. Ostatně psychiatru je tam stálý deficit. Otázka. Jak by to pan doktor celé typoval, že to dopadne? Děkuji, držím palce. Marian K. ze Severní Moravy. Tak já se nejdřív vyjádřím k tomu, co není součástí té otázky. Je to taková naivní představa, že lidé působící v politice mají nějaké duševní poruchy, což se vyskytuje ve skutečnosti poměrně zřídka. Já jsem byl kdysi osloven psychologickou společností, abych udělal ze své zkušenosti přednášku, jak je to tedy s těmi duševními poruchami politiků. A viděl jsem, že ti mladí psychologové vesměs, někteří z nich byli studenti, že jsou z toho velmi deprimováni, co jsem jim řekl. Ale duševní porucha člověka obecně znevýhodňuje a politická činnost je velmi riziková z hlediska možnosti selhání. Čili pokud je někdo znevýhodněn nějakou duševní poruchou, tak daleko nedojede jako v této oblasti. Takže to, že se někteří chovají jako zvláštně, že jsou třeba arrogantní, tak oni fungují jako politici ne proto, že jsou arrogantní, ale přesto, že jsou arrogantní, protože to znevýhodňuje. Jo, stejně tak je to s představou, že jsou paranoidní. Jo, že politici například, jo, že paranoidita
znamená, že vnímají souvislosti, které reálně neexistují. No tak když vnímám souvislosti, které neexistují, tak mi to nemůže dovést nikam jinam, než jaksi k chybnému hodnocení. Jo, tak samozřejmě u některých diktatur, když oni nechají zastřelit jaksi trochu víc lidí podezřelých z toho, že by mohli být nebezpeční jejich suverénní vládě, no tak tím neudělají žádnou chybu, protože jaksi se nevystavují riziku, že budou za to potrestáni. Naopak tedy snižují riziko, že dojde k nějakému převratu. Jo. Udržují tu hrůzovládu. Takže samozřejmě duševní porucha znevýhodňuje i politiky, a to velmi silně. No. Se teda tak chovají, ale jak se to... Viděl jsem některé politiky, teď nemluvím o závislosti na alkoholu, jo. Která je například u pana Junckera již citována, nepochybná, ale u některých našich politiků. Vy s pan Kotem, ne Kotem, jak se jmenoval ten Kot? No, tak s Kotenem ho nezaměňujte, to je poslanec SPD. Kot. Kot. Ano, Kot. Koten je, ano, to je přece jejich víc, ale občas se vyskytnou i nějaké jiné duševní poruchy. Nepochybné, nejenom tedy osobnostní z kategorie tedy osobnostních poruch, ale jako obecně vzato ti politici fungují přesto, že mají tu poruchu, a ne proto. Jo. Čili jako představa, že někoho zvýhodňuje, že má tu poruchu a proto se stane politikem, je nesmyslná. Tak a teď jsem zapomněl tu otázku, protože jsem se vyjadřoval k tomu prvnímu. No, já se tam vrátím hned toto. Jak typujete, že dopadnou volby? Váš tip? No, tak já typuji nerad, protože... Koule tady není? Protože já jsem spoluzakladatel a první předseda Českého klubu skeptiků. Čili já se vždycky snažím vycházet z něčeho, co je ověřitelné. Čili nevím, jestli nakolik lze věřit kterým průzkumům veřejného mínění, protože se obávám, že některé z nich, některé ty agentury manipulují těmi výsledky, a proto si některé politické strany nechávají dělat průzkumy na zakázku, aby se dozvěděli pravdu, a ne ten průzkum, co si přečtou v novinách. A SPD žádné průzkumy nedělá, nejenom protože to je drahé, ale protože víme, že nejlepším průzkumem jsou volby. Ano. Takže já to opravdu nevím, ale mám takový pocit, že preference SPD stoupají. Ano. Nevím, jestli předtím nebyly úmyslně jaksi snižovány, aby to odradilo potenciální voliče, a teď, aby si ty agentury udržely dobrou pověst, tak se ve svých deklarovaných odhadech přibližují tomu, co původně zjistili. I to bych pokládal za možné. Nicméně prostě ty deklarované odhady rostou, čili se blíží 12%, což by mohlo za určitých okolností znamenat i 4 mandáty. Ano. Ale můžeme být také zklamáni. Jo, čili já si myslím, že ten reálný odhad je 2 až 3. Ale můžeme překvapeni. Uvidíme v neděli večer. Pokud se jedná o jiné politické strany, tak to už jaksi vůbec neodhaduji. Myslím si, že ty původně očekávané preference u ODS, že budou nižší. Myslím si, že KSČM si velmi uškodila tím chováním svým. Myslím, že sociální demokracie si mnoho nepolepšila tím obratným vystupováním europoslance Poce, který ovšem říká některé věci, které jsou podle mě pochybné, ale vyjadřuje se tak, že to působí velmi, velmi věrohodně. Pokud se jedná o TOP 09, STAN a KDU ČSL, to jsou ty strany, které by státy zrušily už dávno, které
jako bojují za evropský superstát, tak ty si myslím, že mají jaksi stálou podporu, čili si mnoho nepohorší. Ale každopádně jsou to jenom dohady. Ano. Pravda se ukáže a záleží na tom, kolik přijde lidí k volbám. Protože čím víc lidí přijde k volbám, tím méně mají šanci dostat se tam ty eurohujerské strany, jejichž voliči tam chodí 100% téměř. Takže je potřeba, aby přišlo co nejvíc lidí k volbám a volilo opravdu vlastenecké strany, aby se ten evropský superstát tady nerealizoval. No tak samozřejmě, že optimální by bylo, kdyby tam šli naši voliči a ty ostatní by tam naopak nešli. Že? A k tomu my nevyzýváme, na rozdíl od některých jiných, kteří se snaží odradit voliče SPD o to, aby šli k volbám. Já si myslím, že je potřeba, aby se lidé zbavili té představy, která se neustále opakuje. I dnes na Rádiu Impuls jsem dostal stejný dotaz. Proč mají lidé, kteří nemají kladný vztah k Evropské unii, chodit k evropským volbám? No právě proto. Ano, právě proto. Právě proto, aby tedy to, co se jim nelíbí, mohlo být napraveno. Jinak samozřejmě budou ty změny pokračovat rychlejším tempem. Tady další dotaz. Pane Davide, jak bude SPD reagovat, až přítel Salvini zavelí Česku odebrat z Itálie pár tisíc migrantů? Ptá se Ivana. No, tak já vůbec nepředpokládám, že by takový návrh padl. Jo, protože jako pan Salvini je sice původně novinář, ale nepochybně velmi talentovaný politik. Takže on bere v úvahu všechny okolnosti, které z nějakého návrhu vyplývají a toto by asi neprospělo. Já si myslím, že to zase vychází z toho, co psal ten štvavý Plátek, kde ten uvedl, že Salvini říkal, ať si sem třeba Česká republika, která tady nemá moc migrantů, ať si je veme, ale Monika Piloni, která je s ním ve styku s Matejem, tak říkala, že nic takového neřekl. To myslel všeobecně. Takže to jsou takzvané fake news. Fake news, přesně. Dezinformace, která šíří mainstreamová média. A nebo média, která se tváří jako alternativa a přitom jsou ale v podstatě mainstream. To jsou alternativou k pravdě. Ano, ano. Dobrý den, pane Kapale, zdravím pana Davida. Mám dotaz. Nemáte obavy, že média ještě spustí do voleb proti SPD nějakou vymyšlenou špínu? A druhý dotaz. Neměli by toho zastupitele z ODS, jak vyzval proti prezidentovi k násilí, trestně stíhat? Ptá se Milan z Jižní Moravy. No tak já obavy nemám, protože si myslím, že to je velmi pravděpodobné. Takže, ale ani to nemusí nastat. Jako upřímně řečeno, já jsem čekal daleko více útoků. Já jsem překvapen tou pozitivní odezvou. Já jsem se domníval, měl jsem jaksi obavu z té akce 25. dubna na Václavském náměstí, že se spustí dělostřelecká příprava médií proti těm, kteří mají přijet, a proti SPD. A to se prakticky nestalo. Oni spíš vsadili na to, že to budou ignorovat jako jedna z možností, což je otázka, zda je to moudré nebo projev slabosti, nevím. Čili těch protiakcí naopak je málo, jako oproti mému očekávání. A dnes jsem na to byl dotazován v Rádiu Impuls, tak tady to řeknu. Já jsem velmi překvapen tou pozitivní odezvou, že mě posílají lidé maily a SMSky, od kterých bych nečekal, že budou podporovat SPD, to znamená, že tady dochází k určitému posunu a pochopení toho, co se snažíme vysvětlovat. Můžu vás potěšit, včera v pořadu s Radimem Valenčíkem jsme se bavili právě taky o KSČM a už jsem nestihl SMSku posluchače Jiřího Neubergera, který mi tam napsal, že on je volič KSČM a že tam zůstane věrný i přesto, že dělají ty vety.
chyby, které dělají, ale do evropských voleb bude volit pana doktora Davida. To nám napsal člen KSČM. Takto. Takže já bych to taky od člena KSČM nečekal, je to potěšitelné. Tak druhý dotaz, jestli by se ten zastupitel neměl trestně stíhat. To je otázka, kterou jsme se tady pobavili, že asi ano. No já myslím, že samozřejmě někdo, kdo má aktivní legitimaci, to znamená, kdo se cítí poškozen a může tedy podat nějaké trestní oznámení, že to asi učiní v tomto případě, že to bude tedy zástupce hradu. Jo. Já mám dojem, že už pan Ovčáček psal, že se obrátil na policii. No, já si myslím, že to je jejich povinnost, ano. Protože jako politik si nemůže dovolit, aby ho kdekdo fackoval. Tak další, no samozřejmě. Další dotaz. Dobré odpoledne oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Dnes jsem četl na Parlamentních listech, že Verhofstadt, což je předseda ALDE, kde je to zrůdné ano, vyzývá Salviniho ke konfrontaci z očí do očí a je mu jedno, kde to bude. Dále řekl, že celá Salviniho parta chce zničit Evropu, pracuje pro Putina a že je Putin platí. Tomu člověku už normálně hráblo. Pokud to neví, Evropa je kontinent a nikoli stát a Evropská unie je byrokratický moloch. Co vy, pane doktore, na to? Michal z Havlíčkova Brodu. No, mě takové vyjádření od politika překvapuje, ale musím říct, že jsem nedávno hovořil se svým přítelem Janem Kellerem, který mě uvedl celou řadu výroků, které slyšel od europoslanců a které jsou teda přinejmenším zarážející. Takže jestliže oni takto uvažují a takto se vyjadřují, no tak podle mého názoru sami sebe znevěrohodňují. To přece je neadekvátní chování, zejména u politika v takovém postavení. Navíc, jestli si pamatujete, pane doktore, tak jeden z představitelů Evropské komise, a nebyl to pan Juncker, byl to jiný, a nevím, jestli to byl Verstappen, nebo který to byl, tak prohlásil, že bude Evropská unie usilovat v OSN o členství v Radě bezpečnosti. Jak může něco, co není státem, usilovat o členství v Radě bezpečnosti, kde jsou pouze státy? A to je přesně ten omyl, o čem jsme hovořili. Já samozřejmě jsem odborník na mezinárodní právo, takže já se k tomu nemohu vyjádřit. Mě by to taky dost zaráželo, kdyby taková možnost přicházela v úvahu, ale nemohu to vyloučit, protože nevím, co je podmínkou pro... Myslím si dokonce, že pokud by se na tom velmoci dohodli, takže to je možné, jo. Ale nevím. Evropská unie není stát. No, ale já nevím, jaké existují podmínky pro zastoupení. To by tam, pane, to je přece otázkou, to je otázkou dohody. Mm-hmm. Jako, já bych řekl, že to Evropské unii asi neumožní ty velmoci. Že tady není ten zájem a já bych byl taky proti. Tedy. Já taky, ano. Jo. Tady další dotaz. Zdravím, pánové, co si myslíte o Rakousku? Údajně je to zpravodajská hra a německý novinář odkryl vazbu na Vatikán, Izrael a Sorosovy neziskovky. Špína, hnus, Petr z Prahy. Tak co na to říkáte? No, už jsme o tom hovořili, tak jako nepochybně je to zpravodajská hra. Jako kdo zatím stojí a kam to sahá, to nejsem schopen odhadnout. To by musel nějaký expert na tajné služby, který by asi měl dobrý odhad, kam to sahá. Ale v podstatě se to už takhle taky prezentovalo. Už jsme tady četli. Povídejte. Já jsem tady chtěl ještě ocitovat některé pěkné výroky, které dokumentují, jak tedy vlastně Evropská unie funguje, a jsou to výroky představitelů. Takže Jean-Claude Juncker například řekl, příliš posloucháte své voliče,
chovejte se jako Evropan na plný úvazek. Také jsem jaksi z videa, které jsem našel, opsal rozhovor, kdy, nebo otázku pana europoslance Sulíka ze Slovenska, který se ptal pana Pitaliho, předsedy progresivních socialistů, druhé největší tedy frakce v Evropském parlamentu, zda mají vlády ignorovat vůli svých občanů. A pokud tedy je to po nich žádáno, a pan Pitali odpověděl, že pokud se státy dobrovolně rozhodnou vstoupit do Evropské unie, zavazují se respektovat všechna její rozhodnutí. Jinými slovy, se očekává od europoslanců, že budou ignorovat vůli občanů zemí, ze kterých pocházejí. A já myslím, že tomu naši europoslanci vyhovují docela dobře. Ano. Obávám se, že skoro všichni. Všichni. Takže myslím si, že je čas na změnu, protože si myslím, že v europarlamentu by měl být někdo, kdo hájí zájmy českých občanů České republiky v Evropském parlamentu a nikoli v zájmy Evropské unie v České republice. Protože proč by třeba český poslanec, třeba pan doktor Ivan David, měl hájit zájmy španělských nezaměstnaných mladých a přitom by se úplně, jako se to děje, vykašlal na zájmy českého občana. To je přece nemyslitelné. No tak samozřejmě, že bližší košile nežli kabát, a já to vnímám tak, že se ode mě očekává, že budu hájit zájmy svých voličů. Především, ano. Čili musím samozřejmě odhadovat, jaké jsou zájmy voličů, s tím, že pokud ten můj odhad by byl chybný, tak pak by mě pravděpodobně, pokud by to přicházelo v úvahu, už nikdy nepodporovali. My vám budeme, pane doktore, rádi předávat názory voličů, protože my se s nimi setkáváme. Tak máte tam ještě nějaký citáty těch politiků, aby jsme si udělali představu, co to je vůbec za lidi, kteří tam teď jsou, ještě tam pořád jsou. Ano, takže první stálý předseda Evropské rady, pan Herman von Rompuy, prohlásil: v Evropské unii již nesmí být místo pro slova, jako je národ a vlast ve smyslu národním. Nová Evropa musí vymazat tyto pojmy ze slovníku. V Evropské unii není pro tyto pojmy místo. Čím dříve si to všichni uvědomíte, tím lépe. Já myslím, že to naprosto jasně dokumentuje, ano, jak uvažují. Jean Monnet, což byl obchodník s koňakem a jmenuje se po něm ulice v Bruselu, je to jeden zakladatelů Evropské unie, prohlásil: evropské národy přivedeme k politické unii s použitím ekonomických argumentů. Toho jsme svědky. Ano, ano, násilí. Ekonomických argumentů, to znamená, jak si dostáváte dotace evropské, nebo je to, je to skvělé, nebo sankce. A dodává: lidé musí být vedeni k superstátu, aniž by věděli, co se s nimi děje. Hmm. Jo, čili to tady, je podstatné. Tady je jaksi nepochybné, že oni, jim nezáleží na mínění lidí. Oni nereprezentují a nechtějí ani reprezentovat zájmy občanů zemí, které jsou sdruženy v Evropské unii. Oni reprezentují zájem toho superstátu, který funguje ve prospěch globální elity, ano, jak se říká. Jo, čili nějaký představy, že prosadíme dobro, ještě větší dobro, protože Evropská unie byla stvořena za účelem šíření dobra, je nesmyslné, protože oni se snaží pohltit státy, národy, zrušit hranice, nahradit politiky úředníky, na tom se pracuje, proto jo, to mi jaksi již zmíněný pan doktor Lichecký řekl, než jsem tedy vstoupil do úřadu ministra, říkal: až tam přijdete, tak zjistíte, jak málo máte prostoru pro vlastní rozhodování. Jo. Takže ono to vypadá, že ministr má obrovskou moc,
a zjistí, že ten prostor, ve kterém může se nějakým způsobem rozhodovat, je nesmírně malý. Jo. Proto se nemůžeme divit, že ti ministři se snaží se profilovat na otázkách, které jsou druhořadé, protože do těch důležitých vlastně nemohou často zasahovat. Je to každého ministerstva trošku jinak, ale jako v zásadě i celá Česká republika jako celek je stále více omezena ve svých možnostech nějak působit, nějak se rozhodovat. Tady bych ještě tedy slíbil jsem, že dokončím konečný článek o neziskovkách, protože orgány veřejné správy smějí činit pouze to, co jim zákon ukládá, na rozdíl od občanů, kteří smějí činit vše, co jim zákon nezakazuje, ano, ano. Tak oni tento v uvozovkách handicap obcházejí tím, že si najímají neziskovky, které činí to, co ta ministerstva a ty rezorty činit nesmí. Jo, čili a často jsou pod jejich vlivem. Ministerstvo školství je zcela pod vlivem neziskovek. Ano. Čili my vlastně dáváme peníze do těch rezortů, z kterých oni jak si financují na základě grantů neziskovky, které nás poškozují často. Jo. Čili je to snaha obejít zákon. Jo? To je přesně to, co říkal Václav Havel, že je potřeba nepolitickou politiku. Ne politickými stranami, ale občanská společnost. To jsou ty neziskovky. No, tak co si pod tím můžeme představit? Já uvedu typický příklad. Že se říká, že ministerstvo vnitra, že má nějaký seznam webů, které jsou dezinformační. Ano. Ministerstvo vnitra žádný seznam webů, které jsou dezinformační, nemůže vůbec vytvářet, protože mu to žádný zákon neukládá. Ale najme si pornoherce Jandu s jeho evropskými hodnotami, který ten seznam vytvoří. No to je přece naprosto nepřijatelné, takový postup. Jo? Čili on politicky působí nad rámec toho, co smí činit samotné ministerstvo vnitra. Ze zákona. Jo? A potom to všechno je. Mám tady na vás další dotaz. Dobrý den, vážení, poslouchám se zájmem o politicích a chtěl bych se zeptat, zda pan doktor zná charakteristiky pana profesora Koukolíka, který velmi trefně popisuje aroganci moci a další velmi negativní projevy těch, co neumí unést moc, části oni právě vlivem souboru vlastních negativních vlastností usilují, jsou bezcharakterní, a tak dále. V politice vzniká koncentrace takových, co myslíte, jak postřehy profesora Koukolíka berete, ptá se Jirka z Pardubic. Já si pana profesora Koukolíka nesmírně vážím, jako mám. Měl jsem příležitost se s ním setkat a pohovořit si v době, kdy jsem pracoval v tom Majerově nemocnici v Krči, kde on v té době byl teda vedoucím patologie, on je vynikající neuropatolog. Nicméně toto je oblast psychologie a psychiatrie, čili to s neuropatologií samozřejmě souvisí, ale je to přeci jenom trošku posun. Jo? Čili on používá terminologii, která se trochu vymyká té běžně používané terminologii, vychází z nějakých studií, on je nesmírně pracovitý, pilný, takže nachází různé studie. Má na 90% pravdu, ale s některými těmi věcmi bych nesouhlasil. Já teď nebudu zabíhat do podrobností, jenom bych uvedl, že pokud jsou dva lidé, z nichž jeden dodržuje pravidla a druhý nedodržuje pravidla, kdo je zvýhodněn v soutěži, když neexistuje žádný rozhodčí, který by vyloučil za nedodržování pravidel. No, je samozřejmě zvýhodněn ten, kdo pravidla nedodržuje. Ano. No a to je jaksi v politice běžná praxe, takže ti lidé, kteří
mají asociální poruchu osobnosti, nebo disociální, nebo anetickou, se to jmenuje různě. Dříve se tomu říkalo psychopatie v tom oštím slova smyslu, ale v německé psychiatrii to bylo jinak, to je jedno. Tak tito lidé jsou zvýhodněni, jo, protože když vás nebrzdí svědomí, když vás nebrzdí pocit odpovědnosti, ale pohání vás jako snaha zbohatnout, snaha touha pomoci, berete jako zábavu, že si s lidmi zahráváte, hrajete, zneužíváte je, tak samozřejmě vás to zvýhodňuje. Takže takových osob není v populaci mnoho. Pokud mají nízké IQ, tak plní vězení, protože se lžou, protože jaksi to jejich zneužití jiných lidí a snaha jaksi dosáhnout úspěchu přes cizí újmu je vede do vězení. Pokud jsou inteligentní, tak se mohou uplatnit. Jo? Čili my, když si přečteme, problém je v tom, že když si přečteme diagnostická kritéria pro disociální poruchu, tak tyto typy, které škodí v politice, ve firmách, na nejvyšších místech, jo, to jsou ti lidé, kteří vytunelovali nadnárodní společnosti a podobně, tak ta charakteristika na ně nesedí, jo, protože ta charakteristika je vytvořena podle těch kriminálních recidivistů, kteří mají IQ na nejvýš průměrné. Kdežto člověk s IQ nadprůměrným a tou asociální poruchou samozřejmě zjistí, že dosáhne vyššího úspěchu, pokud bude podvádět, pokud bude lhát, pokud bude prostě lidi zneužívat a tak dále a využívá toho a vůbec se na to nemusí přijít. Ale to neznamená, že vrcholoví politici jsou takoví všichni, to zdaleka ne, ale někteří mezi nimi jsou. Tak to je asi jako normálně lidské populaci, tak určité procento podobných lidí, řekněme, tak se odráží mezi těmi politiky. Že inteligentních asociálů v lidské populaci je, řekněme, 1 promile. A mezi politiky jich je 10%. Ano. Oni jsou tam nakoncentrováni. Ta politika, kde se pracuje s mocí, tak je přitahuje samozřejmě. A oni jsou v ní úspěšní, protože oni se nenechají brzdit nějakými ohledy na zájmy jiných lidí. Máme takové známé politiky a působí tady už řadu let. A kteří... o některých už padla zmínka. Ano, tady. Padla zmínka. Tak mám tady poslední dotaz, protože budu muset končit. A to je dotaz od paní Báry. Naši slovenští přátelé na rádiu Infovojna se zamýšlejí nad skutečnými úsmysly Marine Le Pen a spol., protože si vybrala ke spolupráci pana Kolára Sme rodina. Už byla i v Blavě, v Bratislavě. Kolár je prý všechno možné, jedné vlastenec. Co vy na to? Zdraví Bára. No, já jsem pana Kolára viděl, nebudu to komentovat, že on se účastnil té akce na Václavském náměstí. On tedy má zájem jaksi se účastnit práce této frakce, pokud jaksi budou mít volební úspěch. Nicméně, jak říkám, vždycky je v politice zvlášť potřeba prověřovat motivy lidí, kteří se o něco ucházejí, jestli ty motivy, které deklarují, nejsou trošku jiné. A to se nevyjadřuji k panu Kolárovi, protože tak dobře ho neznám, ale samozřejmě nemůžete člověka poznat, aniž byste se s ním stýkal. Že? Jako opravdu důkladně. Protože kdo se spoléhá jenom na cizí reference, tak může být obětí jaksi... Zpravodajské hry. Ano, nebo prostě pomluv, které ho zavedou, nebo vychvalování osob, které si to vychvalování nezaslouží a podobně. Čili já nevím, ale v každém případě v té frakci se, nebo v té skupině těchto stran, které jsou sdruženy, by se o případném přijetí té strany Jsme rodina jaksi hlasovalo, jo, na základě tedy nějakých zkušeností, porovnáváním programů a výstupů a tak dále.
A pokud já mám informace, doufám, že správné, tak ten vstup musí, je podmíněn souhlasem všech těch, ano, ano. Z těch stran, které tam ano, jsou. Všechny strany mají právo veta. Jedna strana, kdyby třeba SPD zjistili, nebo lidé z SPD zjistili, že to není dobré, tak by to vetovali de facto a tím pádem by se to tam ta mé rodina nedostali. Já mám totiž podobné, jako píše paní Vára, podobné informace. Ty novináři slovenští, ty mají informace o dění na Slovensku mnohem obsáhlejší než my. Ano, je škoda, že tak málo víme o tom, co se děje na Slovensku. Tak vážení přátelé, pane doktore, já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas. Já vám děkuji za pozvání. Omlouvám se, že jsme jeli bez přestávky, ale no. Je to vzhledem k dalšímu pořadu. A já vám stejně jako celé Svobodné rádio a naši příznivci a posluchači, tak vám držíme palce. Dohodli jsme se, ten nebo většinové názory na tom srazu sobotním byly, že se bude každopádně kroužkovat jednička a hodně lidí bude kroužkovat osmičku, protože pan generál Blažko si je získal. Takže, ale věříme, že minimálně dva mandáty SPD v Evropském parlamentu bude mít a vy budete jeden z nich. Takže držíme vám palce jak ve volbách, tak potom i v práci v Evropském parlamentu. Děkuju. Děkuju za podporu. Tak vážení přátelé, to bylo s dnešním povídáním s panem doktorem Davidem, lídrem kandidátských parlamentů do Evropského parlamentu. Bylo všechno. Já se s vámi teď na chvilku odmlčím, abych pana doktora vyprovodil a v 19 hodin zavolám pana Martina Kollera.